Dobrý den, mé jméno je Jakub Konečný, jsem advokátním koncipientem v advokátní kanceláři Ed Legges, kde působím již třetím rokem. V rámci své praxe se zaměřuji na poskytování právních služeb v oblasti akvizic, přeměn nebo korporátního práva obecně a dále také zejména našim klientům velmi často pomáhám s přípravou a organizací valných hromad akciových společností, o čem jsem si také pro vás připravil následující videopřednášku. Organizace valných hromad má svá specifika a je při ní důležité dodržet spoustu zákonných náležitostí. Z tohoto důvodu bude moje videopřednáška koncipována převážně prakticky a po jejím zhlédnutí by měl být posluchač schopen připravit a řídit běžnou valnou hromadu v akciové společnosti, popřípadě ve společnosti s ručené omezeným, a to samozřejmě tím způsobem, aby byla dodržena veškerá pravidla, která pro organizaci valné hromady stanoví právní předpisy. Věřím, že vás téma této přednášky zaujalo, a pokud ano, budu se na vás těšit při jejím sledování.